Dal jsem výpověď z bytu, včera jsem to oznámil domácí. Kolikrát jsem vás viděla od té doby, co jste se narodili? 4x, 5x? To nejsou vnuci, to jsou cizí lidi! S váma dvěma to tady bude ohromná legrace. Čprech byl! Useknu vám prsty! Artur a Jakub. Dva gangstři. To snad není možný.